Pojď rychle, pojď. V pohodě dáváš? Asi jo, nevím. Pojď nasedni. Já vím, počkej. Jeď. No už tam jsou ty vole, jeď. Hezky, no. Je to v pohodě? No, co to je? Moskva. Moskva. Počkej. Dohaj. Co to je za kulky? Musím se jít schovat. Hej, nevíš, co je to za zvuky? Ty zbraně? Ale vůbec nevím, já tady dělám teďko oběd, jako nevím fakt vůbec. No dobrý, tak pokračuj. Ty vole, mě vyletěla. Hej! Čau, no co? Jsi mě vyděsil, ježíš. Blbej sen? Ne, vzpomínka jenom z té banky. Jaj. Jsme ho ještě neviděli, on odešel. No, parchant. Proto mám tady jízvu. No, můžu zkusit. To je ten můj revolver, ale ten, no. No. Chci si počít radši moji pistolu. Já chci zkusit starý dobrý časy s revolverem. Tak uvidíme, jestli něco ještě umím. Kurva, no to vystřelil prostě určitě. No, vidíš. Co jsem trefil teď. Dobrý. Nezapomněl se. Jo, dám se klidně. Z té vzpomínky. Fakt hrozná ta banka. No. Si najdu konečně práci nějakou. No, najdeš si. Když u nás pracuješ, tak to je taky dobrá práce. Jo. Já jdu teď pracovat na počítač mezi tím. Hej Jakeu, já jdu teda tam nahoru pracovat a vezmu se radši ten revolver, kdyby nás našli v fízové, chápeš, protože fízové. Počkej, co? Neptej se, já jsem totiž vykradl tu banku, tak neptej se. Jo, to je taky dlouho. No, to je taky dlouho. To je 10 let, no. Tak já jdu teda na to. Dobrou chuť. Sami nechci si vyzkoušet střílet. Ta vzpomínka. Hrozný. No, tak se vrátím k práci. Tady je Markov a chtěl bych, že... Chtěl bych Drakea v Moskvě. Cena je 1 milion, když mi ho přenesete. To je vše. Tady je Markov a chtěl bych... Počkej. Lidi. Poslouchejte. Musím vám něco říct. Letíme do Ruska. Co? Proč? Proč? To vám vysvětlím pak v letadle. Hned zbalte si kufry a jedem. Je to stále čistý. Všechno máte? Počkej, ještě chvilku. Dobrý. Tak jo, jedem teda do Ruska, no. V Rusku jsem dlouho nebyl. Ježiš, policajt, pozor. Ano?
Kam je, jestli... Občanku, prosím, všichni občanku. Občanku. Máš občanku? Máš ji? Máš ji. Já ne. Počkej. A ne, pardon, tady je... Tady máte tu občanku. Děkuju. V pohodě? Co mi kouká tak? Tak máte na zpátek. Jo, děkuju, já si dám zpátky radši. Na chvilku. Tak jsem si myslela, ale je to v pohodě. Můžete jet. Děkuju, nashledanou. To Ruska je docela Chtěl bez... byste kávu? Jo, jednu. No, klidně. No, já mám ji hned tady. Tady paní. Děkuju moc. Tady pane. Děkuju. Nepůjdeme takhle. Ty vole, co moc. Faj. Je káva. Jste pro mě koupili tu kávu? Jo, koupili jsme. No. Koho to zajímá? Nebo já se... Neptej se. Ale je tady strašně málo lidí. Tam je jenom jeden člověk. Že jsou to jenom 4, to je takový divný. No tak jako v téhle době, jak je ta válka na Rusku, no tak Rusko a Ukrajina, tak to je jasný, že tam letí jenom jeden. Ty už jsi zvykl na ten ruský přízvuk, co? Ale to je náš hotel. Jsme tu sami, nevím proč. Sabi už to... Ona tam je Sabi už. Sabi? OK. Auto radši zamknu. To je Rusko. Hele, takový náš podobný dům, co říkáš? Hej, já vím, že to není náš biznis, ale není to nějaký divný, že tma a jsou otevřený dveře? Radši si vem ganu, jo, tak je tady... My jsme nahoře, tak počkej, jdeme nahoru. Že ten Moskov je bývalý kámoš, teď je to zrádce, protože... Hlavně mě by zajímalo, proč chce 1 milion. Co chci? Třeba chci udělat nějaký zbraně. No ale když vykradli se tam tu banku. Čistý? Třeba chce víc. Chce víc, no, protože prostě ty zbraně v dnešní době. Ale... Pojď na chvilinku. Hej, to bude rozsvícený počítač. Bá to skoro jako náš, ale... Nelez tam. Víš, co to může být. Dobrý. Proč hloupáme? Na horní patro, já se koupím. OK, jdu nahoru. Hlavně pozor. Ty dveře jsou zamknutý. Počkej. Asi vyplýtvám... Potom se kouknu. A to střeli do toho. Nechci. Ne, radši se kouknu, počkej. Beru levý. Ty vole. Za dveřmi? Čisto. Počítač. Zkontroluj to. Zkontroluj krabice. Hej, já jsem našel, mám nůž v kapce. Já se dokouknu na ty dveře, jestli to vypáčí. OK. Nebo střel do toho, pokud to nepůjde. Ten kom vypadá úplně... No. Máš to? Moje oblíbená. Cash. Ty jsi to fakt vypáčil nožem. No tak to čumím. Tenhle nůž. Mít dual pistolku nechci. Já chci mít jednu. Můžu mít takhle nůž. Ale podíváme se zítra. Vezmeš ten nůž? Počkej. Já si ho dám do kapsy takhle. Dobrý. Okay. Jde to.
Dobrý, jdeme. Měli bychom jít pryč, protože pojedou policajti a budou... Ne, to nebudou vědět, stejně tady musíme přespat. Takže, No ale jestliže nás... ty spíš, no, Hej, pojď sem, pojď. Tady je hodně. že já mu zachránil životy. A on mě zradil. Hej, chytej. Máš zbraň. Tu beretku tady můžu. Tu beretu tady nechám, ať si někdo vezme. Jdeme ho rozstřílet. Jo, počkej. Hej, Jakeu. No, počkej, hele, radši si ji vem, ale počkej, jenom potřebuje. Já ti ji dám do kapsy, to nůž. Rozstřílíme ho. Toho Počkej, Mají tady terč, no. Hezky. taky. Terč tam mají. Jdeme na to. Dělej, než se lidi zbudějí radši. Říč. Jo. Dej mi tu pistoli, já radši ji vezmu, kdyby nic. Ne, já mám, ne, v pohodě. Já stejně... Takže počkej, musíme nějak vymyslet plán. Jeden z nás ho musí zabít, někdo vezme rukojmí. Já ho se zabiju. My se známe nejvíc. Mně se vůbec nezdá tenhle barák. Tady ještě. Taky ne, počkej. Do něj jsme narazili, tam jsem naposledy... Pak jsem se probudil. Mně se to vůbec nezdá. Nepamatuješ si třeba, že si třeba... Tady mě střelil. Do prdele. V tom baráku. No, tady mě naposledy střelil přímo na tomhle místě. Proto tam jsou takový ty praskle, nevidíš? Tady jsme projeli tím autem. Pak jsem se objevil. My jsme byli totiž jak bydlíme v té Americe, tak oni mají takový podobný baráky, takže tohle je takový stejný. No, hezky. Ještě rozbitá. Tam tady je nějaká díra. A díra. To se prorvem. Ne. Prázdný to je už. Jsi se vrátil. Ty jsi mě chtěl. Ty jsi mě chtěl. To už nedokážeš. Ale... Já jsem dostal tolik tím nožem. A ty víc ticho. Lehneš. Ty jsi zapomněl, co jsem se od tebe naučil. To nepustíš. Ale víš co jsi mě ty naučil? Kurva. Jak zbít toho nejhlupějšího. Jsme to všechno měli naplánovaný. Dan přežil. Ty jsi mě zradil. Jsme to měli naplánovaný. Takže Dan byl zrádce. Persa. Co? Zachránil jsem ti život. A to ne. Konečně na Rusko. Konečně pryč z Ruska, jsem v Americe. Jo. Zastavit? Ano. Dobrý den, víte, proč jsem vás zastavil, ještě neumím trochu anglicky, jsem z Ameriky a ještě nejste v Americe, jste v Rusku, jdete na letiště. Aha, jo. Rychle jsem asi nejel, protože jsem jel pomalu, protože tady protilka. Ano. A víte, co se jako pořád blokuje možná? Protože jsem zabil Makarova.
vystupte si prosím vás. No. Proč spoutat? Můžeš ty, já budu držet takovou Zabili jste zbraň. 23 lidí. 3 lidi? Já 3 lidi nezabil. 23, ale to byli vojáci. Do našeho auta, má právo nevypovídat. Pojďte za mnou, pane. My budete ještě vykat. Sedněte si dozadu do auta. Dozadu? Tam nic. Sedněte si do auta, pane. Jo, dozadu. Jasně. To je jednoduchý. To nebude. Co ty? Saby. Ty sankci. Vězení. Zapiš, koho jsme dneska vzali, musíš. Saby? Něco připomíná. Pane, vystupte si prosím vás z vozidla. Tak to zkusím. No, A my vás odpoutáme. proč? Prostě mě pustili. Víte, jak se my jmenujeme? Jak to mám vědět? Já nevím vaše jména. Jestli se ptáte na tak. tady. To byl prank, všechno my jsme namřeli. Já jsem tam přežil, jsem se dokoulal. Jake. Jak jsi to přežil, ty? A nech mě hádat, Saby. No a teďko už víš asi, kdo jsem, že jo? Tebe zabili v tom letadle, že jo? No, to trošičku není pravda, ale jinak možná. Nebo prostě si... Nebo tebe spíš dali do vězení. Tebe dali spíš do toho vězení, že jo? A mě píchl do vesty. Tak. No, tebe bodnul teď dozadu, ty jsi byla ve vězení, protože tě tam dali, že jsi byla se mnou. A já jsem mám chcípl asi 10, prostě jsem nožem dostal jsem asi tak 10krát a přešel jsem to. Pak mi pomohli nějaký lidé, ale to už se nepamatuju. Asi jsem zabil asi 24, jak jsem říkal, lidí, no, když to spočítám, tak 25. A máš chuť sebrat nějaký zlato? Jako je o tom. Já už tam nejdu do toho sklepa, já už tam nejdu. Tak sebe berem zlato. Tak víte co, pro prachy všechno. Jdeme na to, Takže pojďte sem, kdyby někdo. I need some good food from Bollywood.